Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 46. 27. 7. 41. 63. 30. 61. 10. 38. 66. 75. 34. 36. 44. 3. 25. 20. 28. 45. A číslo 47. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 7, 2, 4, 7, 9 a 3. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.